Já myslím, že se máme na co těšit. Včera jsem si o tom četl ještě nějaké články na internetu a i podle těch fotek musím říct, to bude pohádka. Křišťálová voda, korálový útesy a uvidíme i želvy a barakudy a mureny, žraloky. Žraloky? Tak to já tam nevlezu. Ale neboj, vždy budeme mít s sebou instruktora, ten ví, co si můžeme dovolit. Jo, a právě tam možno se potopit i k nějakému vraku lodi. Já už se tak těším, to bude krása. No, to Pavel dobře vymyslel s tím potápěním v Egyptě. Vymyslel to skvěle. Taky se moc těším. Říkal, že přijde ve 4? No jo, ve 4. No. Tak doufám, že už je mu dobře, protože byl celý týden marot. Marot? To jsi mi neříkal? No neříkal. No neříkal. Ale říkal, no jak to s ním v pondělí seklo. No tohle si mi teda neříkal. No, ale říkal, zamotala se mu hlava, jsme se lekli, že má infarkt. Znáš, jo, kouří jako fabrika, žádný drobeček to taky není. No tak jsme zavolali radši záchranku a on se ale pak hned zpamatoval. No ale jak přijela sanitka, tak mu změřili tlak a radši ho odvedli do nemocnice. No asi mu bylo fakt zlé, když dobrovolně vlez do sanitky. No ale pak mi psal, že jako je v pohodě, ale že musí být týden doma. Ale že dnešek platí. To je snad poprvé, co Pavla znám, že je nemocný. Víš, jak vždycky říkal, že naposledy byl v nemocnici, když se narodil, anebo že on má nemoc prostě zakázanou. Ne, to je pravda. A tenkrát, jak jsem byl doma s tou chřipkou, tak mi nadával do simulantu. No. Hele, to je tady. Nebo dál. Nazdar. Ahoj, jak je? Ani se neptej. No ahoj, co ty mrdé? Ahoj. Už je to lepší? A lepší, no tak. Nedáš si kafe? Ne, nebo tady to, koblihy? Prosím tě, koblihy, já nechci žádný koblihy a kafe. Tak, tak čaj? Ne. Ale žádný čaj nebude a dovolená taky ne. Co? Počkej, jak dovolená nebude? No nebude, no. Jsem byl v tom špitále, že jo, a našli mi vysoký krevní tlak, cholesterol, tuky v krvi. Zkrátka, jestli za sebou nezačnu něco dělat, tak můžu dostat taky infarkt nebo mrtvici. Počkej, snad to nebude tak horký. Teď mě zakázali úplně všechno. Jít nemůžu nic jíst, pít pořádně, kafe si taky nemůžu dát. No. Že já do té sanitky vůbec les blbec. Ale buď rád, no. Aspoň se na to přišlo včas. Včas, včas. Akorát teď vím, jak dopadnu, jako můj táta. Ten měl taky infarkt. No a to nebyl o moc starší než já. Počkej, jsem po něm. No. Počkej, neblázni. Za prvý ještě neumíráš. A za druhý, to bylo před 20 lety, dneska je úplně jiná doba. Máme moderní léky, vyšetření, v nemocnici tě budou hlídat. No a když schodíš pár kilo, tak ti to taky neuškodí. Už tě napadlo, kam pojedeš místo toho Egypta? Místo Egypta? Bráchovi jsem si říkal. Do jižních Čech, na chatu. No super. Příroda, čerstvý vzduch. Klíšťata. Jsi očkovaný proti klíšťatům. Prosím tě, Ježišmarja, ještě začínej s tím letím. No. Klíšťata, no to je... Prosím tě, nevstekej se. Se nevstekám. Hele, přiznej si, že kdyby si na sebe trošku myslel a občas tomu doktorovi zašel, tak to nemuselo takhle dopadnout. Buď rád, že to dopadlo ještě takhle. A jinak jižní Čechy jsou docela krásný. Abych si dal cigáru.